Takže dnešní sadička 200 otoček za 10 peníze na krystalových minerech. Pojďte do nás kucí. Mně to takhle šlo normálně a Standa mi teďka sám psal, že to hezký. Tady máme linku, sice ne zelených, ale aspoň žluťáků, no. Lepší než nic, že? Fajné, co by ne. Skoro 50x tady máme, podívej, velinko i grafiku Bitcoinu mineři si tady dáme. Hezký. Grázlometku. Nice, máme ho tady. Pěkný, ty kráso. 4-ketrový bonus, Evelinko, grafika Bitcoinu. Ty se na tebe těšili normálně. Tak se jdeme mrknout, co pak nám přinesou kuci. Tak, pojďte kucí. Naskákejte tam hezky, ale. No. Joj. Odvodí. Mohlo by ho dost lepšejší, kucí. Pome lepšejší výhodíky. To teda není lepšejší, tohle. Aspoň něco. Zatím žádná slavice, tady máme 150 peníz, kucí. Pome. No tak. To je nic takzvané, že? Aspoň. No to je po 70 korunách, ty kráso. Pojďte kucí, ale. Píduška. To už bude dobrý tohle. Zelené. A jsou zelené úplně. No tak lehce přes 50x tady máme. Žádná sláva na to, že byl 4-ketrový a měli jsme 10 spinů. Tak jako docela bídoška, no. Ale tak dobré. Ve finále dobré. Z té sady už máme tady nějakých 15-16 stovek určitě a máme ještě 100 otoček před náma. Ale bonus nic moc, no 51x. Tak 2740 korun přesně nám to hodilo, takže 740 do plusu, co by ne, to se dá, hezky mineři otočili. A kdo nevíte, o co tady jde, tak já vám tam hodím screen, až ještě to tady vysvětlím na začátku. A je to pouze informativní přehled, jo, není to nic, podle čeho byste mohli vybírat gamesky, anebo byste řekli, jo, tady prostě to bude něco dělat, tady to nebude něco dělat. Jde čistě o to, že to je ukazatel aktuálního RTP gamesek, což znamená, když je gameska v hotu, tak je jasné, že někomu dala něco do plusu, dala někomu přes svůj limit, který má držet, což je většinou třeba 90-95% RTP. Takže jakmile ten limit přestřelí, což znamená dá někomu výhru, tak se objeví tady v hotu, což znamená, že ty víš, že tady ta gameska teďka někomu dala výhru. Jestli ty výhry bude dávat dál, jestli je rozjetá, anebo jestli začne žrát, to už ale nevíš. Takže to není prostě ukazatel na to, že by se neměla hrát, anebo že by se měla hrát, je to jenom čistě informativní. To samý gameska, která je v coldu, tak ta gameska regulárně teďka někoho sežrala, jo, má menší RTP, než má držet, takže prostě někoho sežrala, ale jestli budeš hrát dál, a nebo zrovna začne vracet to, co sežrala, to prostě taky nevíš, jo, takže vždycky to chování toho automatu je stejně prostě na tom, a stejně to zjistíš, až když to zapneš prostě nijak jinak, jo, tady to je čistě jenom informativní přehled o aktuálním RTP u daných gamesek, takže to tady je nějakých 6 v řádku, takže 12
nejhorších RTP na kasínu a 12 nejlepších RTP na kasínu to tady ukazuje, jo? Takže tady to je čistě jenom takhle informativní, abyste chápali, o co tady jde, abyste se mě neptali teda, co to vůbec znamená. A já jsem si řekl, že dneska zkusíme takhle poskákat tady ty gamesky a jednou dáme něco jiného než krále, takže vždycky vybereme jednu z koldu, vybereme jednu z hotu a takhle budeme teda vybírat gamesky, aby jsme se podívali na nějaký porovnání, abyste viděli třeba, jak to létá na těch cold gameskách, jak to létá na těch hot gameskách, prostě abyste si mohli udělat ty sami nějaký přehled. Tak, ale na novince teda od Pragmatiku s brutálně speciálním symbološem. A pojď, a hnedka tady máme tři buchtičky, dobrý. Kolik je za tři buchtičky? Ježišmarja. Jo, takhle on to má 25, no. Nic moc. Dvě buchtičky nic neudělá, jo. Třebujeme minimálně tři buchtičky. Aha. Dobře. A jdeme se podívat na náš třetí bonus dnešního večera. Pojďte kucí všechny obrazovice otevřít. Tyjač vysílá z kapsice 500 korun českých. Tak Edouši, díky za podporu blázne, ten už tam přihazuje rovnou. Nice, už máme dvě tlapky. Takže díky za příspěvek. Hezky, už máme tři tlapky, tak máme druhou otevřenou, už pěkný. Pojď tři spiny. Aspoň dva, fajné. Fajné, fajné. Pojď pokračovat. Tlapičku máme, OK. Funguje to. Edo, funguje mi to, je to dobrý. Nice, máme znova tlapičku. Pojď ještě jednu. Teďka, hnedka. Ojojoj, škoda. Ani tam nezůstane ta bouda, protože nebyla sejfnutá. Jaj, tak to je škoda. Tak to bude úplný bordel, jo. Tak tady máme, ale máme už jenom jeden spin a úplně na prd setup, takže nic, no, jenom jeden nám to loslo, takže to je úplně o ničem. To je úplně o ničem. Tak co ti ucáklo, kámo? Ti úplně ujeblo, ne? Tady 1306 korun. Ty tady vyslal Flagmatiku, jsi blázen, díky za podporu. Šílenče. Pojď tlapku, nice, nice, nice. Tak máme ještě jednu tlapičku, tady máme otevřený všechny čtyři obrazovky, pojď tři. Hezký kámo, tak na všechny čtyři obrazovky máme ještě tři spiny. Flagmouši, díky za podporu ještě jednou, díky za příspěvek. Tak ale boudy, bráško. Jaj, ty krásy, takovej na prd setup, zrovna když máme všechny čtyři obrazovky otevřené. No to mi ho vyndej. Tak to je škoda, no. To je fakt škoda, že nám tam nenapadne. No a teďka nám tam padne jedna navíc. A tak aspoň ještě něco na závěr, ano. Pěkný 1100 na závěr. Tak ve finále fajn, máme tady 2 litry, tyjo. Přes 100x. Ale mega škoda toho setupu. Tam kdybychom měli všechny 4 obrazovky s víc boudama, tak by to byla úplně totální petelice. Ale měli jsme 13 otoček a vysoutěžili jsme tady přes 100x. Takže ti čokla můžu krásně zatančit. A jdeme se podívat po druhé na dogy, jestli tam nenajdu něco třeba lepšejšího. No, já si myslím, že ne, že to bude jenom nějaký odpadek k tomu, co bylo. Ale uvidíme. Hezký kámo, všechny tři, jo. Tak to jsem ještě nedostal nikdy. A tři spiny. Tak máme ještě víc spinů, než jsme začali a máme dvě obrazovky už. Jako start hodně, hodně dobrý. Jen se obávám lehkýho zahnídnutí. No. No. Dvě otočky, ani bouda, ani tlapka. Takže všechny tři spiny na jednu tlapku až úplně mrtvý, co jsme dostali. Nevadí, jdeme dál. Ach jaj, kámo. Hlavně, že to dá tři packy na jeden spin. Ta tam ani nezůstane. Tak to nedá ani na tu desítku.
Joška. Ty krása, na té první obrazovce ani jedna bouda. Ježišmarja, no tak úplně extrémní bordel, kámo. Na první spin tady dostaneš všechny tři packy, aby se ti otevřela druhá obrazovka a nedá ti to ani 10x dohromady. No masakr zase. Tak to je mega škoda. I ten trigger je k něčemu lepšímu. Třešení do prvního. Hezký. A 2/7 do prvních dvou. Hezký, ale pěkný. Co pak to tady máme, bráško? 1800? Tak, co to bylo za přidání tohle? Co to bylo za přidání? Popoj do kapsičky. Pěkný. Pěkný, pěkný. Jak to bude fungovat? No dobrý, ale bráško, pojď ještě. Pomeranč do prvního. Nice, a další wild, kámo. What the hell? Co to tady máme? Co to tady máme? Další skoro litr tam bylo, nebo kolik tam bylo? Ty kráso, pěkný. Hodně pěkný. 930 kaček tady máme. Tak to je jízdový, co více. Tak jsme tam měli rovnejch, tyho 13. Hezký, kamo. Plátno pomerančů. Tak co to je za džusík tohle? Tak co to je za džusík? Hezké. Tak to máme znovu udělanou 14, ale my jako bychom to neudělali. Bylo omylem a jdeme si pro 15, kámo. Doufám, no to nebude hotová 15, kámo. Ale jako máme ji už docela načatou, kámo. Máme ji docela načatou, to vypadá. No hodně načatou 15 tady máme, bráško. Tak se podíváme i na grafiku Bitcoinu. Hezký, hezký. Už vlhne, přesně. Takovou vlhčí 15 tady máme. Uvidíme, jestli se neusuší. To je tak fajné teďka. 3000 plus na jedný, hnedka litr na další. Ty kráso. Tak. Tak už ji máme. Tak už ji tady máme. Už jsme legit, chat. Jsme legit. Yes, udělali jsme 15. Kámo, konečně. Yes. Yes, pane bože. Jebe. Normálně. Jebe. Šílenost, dej. Šílenost. 981, OK. Ale skoro jsme dotočili těch 45. Kámo. What? What, kámo? Na posledních 5 spinů jsme měli. Držme si palce, ať to není nula, nebo tady praskne penis to. A nemůže. Kámo, teď výhra, pojď. Nedělej. Proč děláš? Kámo. Ne, kámo. Poslední spin, jinak máme opravdu nulu. Yes, kámo, není to nula. Je to úplně totální tuška, pane bože. Ale úplně totální tuška, ale není to nula. Ale úplný výsměch, pane bože. 12x je jako dobrý nesmysl, no kámo. Hodně dobrý nesmysl. Furt to aspoň na pár spinů bylo, no. Kámo! Tak to ti ale ujeblo! Normálně, bráško, co ti je? Teďka tady máme stovku a máme tady druhý kaloupky, kámo. Tak to mi ho vyndry už normálně. Vo flaky ho o stolíky, let's go. Posledních ještě větších drobáků bylo ve na druhé chalupice. Pojď mi ho, bráško. Ty kráso, retrigger, to jsem taky neviděl, ani nepamatuju. To by mohl jako tam hodit, no. Pěkný orlíci krát 4, Ačka krát 4, nice. Nice, kámo, ještě orlíka. Och, oj, ale hodně pěkná otočenice. To už jsou jinačí chaloupky, už tady máme 80x. Pěkný, pěkný. No. Dobrý. Škodíca, ale fajné, už tady máme skoro 100x. Nice, máme hitnutých 100x. Tak aspoň tak. Pěkný, pěkný, máme tam i vlka, pěkný, a to bude dvakrát tady s ohněm. 7k, kámo, nazdárek. Nazdárek, máme tady 142x, chaloupky už, pěkný. Bráško, ještě jednu.
Škodí co, ale tomu říkám omluva. Tomuhle říkám omluva, pane bože. 142x. Hodně pěkný chalupičky. Tak, vezmu to na Alču levýho ořechoida. Lucky 7 spinu, no, tak se jdeme podívat, co v nich bude. Melonky dvakrát, OK, aspoň. OK. Nějaké misterky? To nejsou misterky, ale. Další melonky, OK. Tak trojku tady máme, 65x už tady máme. Ale žádnou misterku ještě, kámo. Co to je? Kámo, tohle... Ty kráso, ani jedna misterka, kámo. Tak to byl hodně slabý bonus teda na voříšky. Tady máme 66x.